Ahoj Tesláčci, nejdřív bych chtěl určitě zase poděkovat novým patronům, a to konkrétně vinaři Pavlovi Tylovi a pivaři Jakubu Bučkovi. Díky moc, kluci, a jsem moc rád, že mě podporujete. Dneska si zase ukážeme jeden Tesla Destination Charger, a to konkrétně v pivovaru Kocour, který je ve Varnsdorfu. Upřímně řečeno, dostal jsem se k tomu díky tomu, že mám příbuzný v Rumburku, což možná už jste někteří jako zaznamenali z toho z mých videí. A když jsme za nima jeli o víkendu udělat jim nějakou takovou menší francouzskou degustaci z mojí cesty vín a sýrů, tak jsem si blbec zapomněl kabel. To znamená ten můj kabel na tři fázy pro nabíjení, takže když jsem tam dorazil, tak jsem neměl jak nabíjet. Auto mi psalo nějak, jako že by jsem to jako s nulou mohl dát. Takže jsem si říkal, no tak myslím, že jste mi tady někdo psal, že tam je Destination Charger u Kocoura ve Varnsdorfu, což je hned vedle Rumburka, tak jsem si říkal, OK, tak prostě pokud mi to ráno, když budeme odjíždět, nevíde s nabíjením, tak sjedu tam a aspoň si to natočím. No takže jsme se vydali na místo a pojďme se podívat, jak to dopadlo. Pokud se podíváme do Tesla navigace, tak vidíte pivovar Kocour Varnsdorf, adresa, telefonní číslo, dva konektory, 17 kW maximální napájení, veřejná a možnost si sám zaparkovat, Wi-Fi na ubytování, jídlo, záchody. Vypadá to super. Takže přijeli jsme, pivovar Kocour, velmi vyhlášený v Varnsdorfu, moc pěkný, a Tesla Destination Charger. Bez toho, aniž bych cokoliv říkal, cokoliv hlásil, vypadá to zeleně. Jdeme to vyzkoušet. A jede. Zelená. Znamená dobrá. Jo. 6 ampér. Tak to úplně dobrý není teda. 10 hodin, no, tak to za to kafe jsem fakt zvědavý, co se tady nabije teda. Nabíjecí stanice je umístěná tady v takové technické části areálu. Je tady jedna nabíječka, jak vidíte. Jinak co se týče gastronomie, tak tam nemůžu sloužit, protože samozřejmě od příbuzných jsme odjeli na jedený, takže chtěli jsme si tam opravdu dát jenom kavčo a prostě chvilku docvaknout, což teda, jak jste pochopili, tak úplně nevyšlo. Takže když už jsme tam byli, tak jsme si teda aspoň koupili nějaký pivka sebou, protože samozřejmě tam jsme pít nemohli, že jo, když jsme řídili. Byli dobrý, takže piva mají dobrý, to můžu říct, že jako to je v pohodě, ale gastronomii soudit nemůžu. No a ty, co mě sledujete na sociálních sítích, tak možná jste jako tuhletu akci zaznamenali, protože jsem to postoval a dával jsem tam i tu fotku, kde je vidět ta útrata. Když to porovnáte s tím, že jsme tam dobili asi za 4 koruny, tak to je velmi směšný. No, takže z tohohle, co jste viděli, tak nám to bohužel ukazuje, že to, co je nahlášený na Tesle, tak vůbec neodpovídá realitě. A teď by mě jako zajímalo, kde teda je ta pravda, jo? Jestli si Tesla ty informace někde vycucává z prstu, anebo jakým způsobem se dostane k těm informacím. Jak tohle celý funguje, mě začíná čím dál víc zajímat, protože bohužel to není poprvé, kdy na něco podobného narážím. Jako opravdu zásadní věc je ta, že těch 6 ampér, jako pokud byste tam byli ubytovaný, tak přes noc vám to jako stačí, protože jak jste viděli, tak asi za 10 hodin by se mi to nabilo. Takže jako na to, že byste se ubytovali a ráno vyrazili, je to v pohodě. Ale prostě na to, že tam jako jedete se najíst, tak jak jste viděli, tak v podstatě za půl hodiny tam máte nějaký 4 kW nebo něco takového, nebo 2 dokonce. No, takže to je jako hodně smutný příběh a jako zdá se mi to trošku znevyužívání toho testního networku. No. Co si o tom myslíte vy? Napište v komentářích. Nicméně to způsobilo to, že když jsem vyrážel vlastně od těch mých příbuzných z toho Rumburka, tak jsem měl 40%. A psalo mi to, že bych měl dojet něco jako
asi s minus 5%. Tak jsem dojel do Kocoura a tam jsem dojel s 38%. A za těch přes půl hodiny jsem dobil vlastně do úplně stejného stavu, jako jsem vyrážel od těch mých příbuzných, takže jsem tam jel vlastně úplně zbytečně. No ale aspoň vzniklo další video, na který se můžete podívat následovně, a to je, jestli se můžete dostat domů, pokud vám Tesla ukazuje minus 5%. Díky, že jste si pustili moje video. Doufám, že se vám líbilo. Jestli jo, tak dejte like. Jestli se vám líbí můj kanál, zmáčkněte odebírat. Zvažujete koupit Teslu a pomohl jsem vám v tom rozhodnutí? Využijte náš referál kód dostupný dole ve videu. A pokud vás zajímají úplný finesy a věci, které jsem ještě třeba nevydal a nechcete koukat na videa s reklamama, potom určitě doporučím začít odebírat přes Patreon a staňte se mým patronem. Ať vám to proudí.